Dobrý den, já se jmenuji Pavel Čank, jsem z Jumorovského inovačního centra v Brně. A na otázku, co přinesl projekt INKA, tak bych řekl především to, že nejsme žádná montovna, jak se někdy píše v novinách, a zároveň jsme velmi dobří průměrní inovátoři, což prakticky znamená, že naši inženýři a lidi ve firmách umí velmi dobré zlepšováky ve výrobě, napadají velmi unikátní věci. Na druhou stranu nelze moc očekávat, že bychom tady vyvinuli nové autonomní vozidlo nebo nějaké úplně senzační léčivo. Co s projektem do budoucna, tak je potřeba říct, že to mapování inovačního prostředí nebo kapacity země se vyplatí dělat jednou zhruba za 4 až 5 let. A ta doba technologicky, společensky, ekonomicky je velmi proměnlivá, takže za těch 4-5 let budou nové výzvy, nové otázky, ale ten projekt je navržen tak, jako flexibilní skládačka, stavebnice, která umožňuje poskládat tak, aby na ty výzvy bylo možno odpovědět.